Hello there, tady Hereslor, dáme hruce se a vidím vás u dnešního videa. Dnes nově vydané Early Access hry s názvem Valheim. Možná jste o tom už slyšeli. Valheim je survival hra zase znám do vikingské tématy. Přesně řečeno do vikingských mytologií. Hrajete za války zbytého válečníka, kterého Valkýry přinesly z jeho duší do Valheimu. 10. severského světa v obležený tvorů chaosu a dávných nepřátel bohů. Jste nejnovějším strážcem pravěkého očističe, jehož úkolem je zabít Odinovy dávné rivaly a přinést pořádek do Vanheimu. Vaše zkoušky začínají v centru Vanheimu, ale bohové odmění statečnost a sláva vás čeká. Vydejte se skrz impozantní lesy zasněžené hory, proskoumejte sklizně cennější materiály a vytvořte smrtící zbraně, pevnější brnění, vikingské pevnosti a základny. Postavte mocnou loď a plavte se po velkých oceánech při hledání exotických zemí a dávejte si pozor a nedostavte se při své plavbě příliš daleko. Tak. Tohle by byl začátek naší recenze nebo našeho videa o Valheimu v prvních dojmech. Já musím to říct na rovnou. Já jsem hru samotnou ještě nedohrál. Já mám nahráno na Valheimu necelých 15 hodin, což je na dohrání málo. Podle toho, co jsem se koukal na dohrání, potřebujete minimálně tak 40, možná těch 50 hodinek. Nezapomeňte k tomu, že máte ve Valheimu speciální styl serveru. Váš charakter, kterých můžete mít neomezeně, můžete tahat do jakého světa chcete. V podstatě vy se svým kamarádem, kolegou nebo parťákem si uděláte jeden svět. A tam budete mít rozhraný svůj průkop tou hrou. Ale vy můžete mít svůj charakter z jiného světa. Nebo z toho vašeho singleplayeru, když to tak řeknu. Kde už máte prostě udělané skoro všechno, máte impozantní loot, impozantní armor, zbraně a váš kolega či kamarád zase tak takový štěstí neměl. Třeba já, my hrajeme se s mým kamarádem Hunterem, já jsem na začátku hry našel úžasný loot, protože ve hře jsou vraky a já jsem našel ve vraku lodi v podstatě železné věci a jakýsi armor, který je hodně, ale hodně, v podstatě v Minecraftu by se tomu řekli enchantovaný, ale tady tomu říkajte spíš, že má lepší statistiky, protože tohle není Minecraft. Valheim bych spíš přirovnal k Dark Soulsu, hodně lidí ho přirovnává k Rustu. Mně spíš přijde jako Dark Souls s Rustem dohromady a trošičku Conanem, Conan Exilem. Protože stavěcí mechanika je extrémně podobná Conanu. Fighting systém je podobný Dark Souls. Rustu máte podobný ten survival systém, protože tady máte, musíte jíst, tím se vám zvyšuje stamina, vaše HPčka a vaše celková efektivita. Potom tady samozřejmě pití zatím není, možná bude, ale potom tu máte odpočinek, protože samozřejmě je statická bytost, dokážete se unavit a váš charakter musí prostě čas od času si natáhnout a musí prostě si odpočinout. Teď bych se podíval na nějaké vlastnosti samotné hry, jak je řešený ten styl a tak dále. Obrovský procedurální generovaný svět. Proskoumejte a objevujte mýtické země od tajných lesů po impozantní pohoří a ohromující louky. Doplňte jimi vlastnosti stvoření legendami v boji a divokou zvěříkou. Koop na koop PvE od 2 až do 10 hráčů. Ať už chcete vládnout vlastní zemi sám, nebo se svými přáteli, nebo důvěrnými spojenci, Valheim podporuje nezávislé servery, hostované LAN či internetem, neomezeném vytváření světa a hraní s koopem až 10 hráči. Samotný Steam doporučuje hrát kolem 5 až 10 lidí, protože potom už se to začíná trošku lagovat, říká samotný Steam. Mé dojmy z multiplayeru, je to strašná zábava, protože
Máte tam možnosti co dělat. Můžete kácet dřevo, můžete těšit, samozřejmě pokud to už na to správný lud, můžete zabíjet bose, můžete zabíjet, lovit zvířata, lovit monstra, projíždět se na lodi po nádherných oceánech. Ta grafika je absolutně nádherná. Valheim je vytvářen na engineu Unity, což je neskutečný, protože ten engine je superová věc. A za mě už by to bylo v podstatě všechno. Já děkuju, že jste sledovali dnešní video a uvidíme se u další produkce. Samozřejmě, pokud chcete vidět víc, odebírejte kanál Dáme hru.cz a sledujte Valheim na Steamu.